těch tyroidních hormonů, když o tom většinou začnu mluvit, tak lidem uteče ta pointa. Proto si řekneme jenom tu pointu. Tohle se většinou měří, když si nechá člověk zjistit štítnou žlázu, tak tohle napíše praktický lékař. Tohle většinou nenapíše, napíše tohle. Jenže podle tohohle nejde poznat, jaké je tohle. Tohle je pro nás důležité z hlediska štítné žlázy. Tohle může být snížené, zvýšené i normální a přitom tohle může být snížené nebo zvýšené. Takže TSH, a to je strašně důležité vědět, samo o sobě neznamená nic. Vždycky musí být i test na T4 a T3. Divili byste se, kolik lidí užívá syntetické hormony štítné žlázy, protože je mají údajně sníženou, na základě toho, že mají tohle vysoké nebo nízké, aniž by se zjišťovalo tohle. A to je velice smutné, jo? Takže u štítné žlázy jenom si zapamatovat tohleto. Nebudeme říkat nic dalšího, protože chci, ať ta pointa ve vás zůstane.